I zítra buď pozdravená, pěkná večičko dřevěná. Pijem z tebe vínečko na to naše zdravíčko. Již v loňském roce se Hlohovec ukázal na vinobraní s novinkou. Poprvé bylo u kulturního domu Pódium. V letošním roce Hlohovec opět překvapil. Spolek Hlohovčané, obec Hlohovec a Sdružení hlohoveckých vinařů připravili velkolepý program i Pódium. Úvod programu patřil opět folkloru. Máme tu hlohovecké děti, to jsou vlastně takový místní dorost folklorní, které vedou tady místní děvčata, Jitka Vachutová a Gábina Řebačková. Což jim děkuju, samozřejmě. Potom vystoupil verbíř Slovácka Ondra Novák, no a následně vystoupil sbor mužský a ženský z Dolní Dunajovic. A jak jinak, než že na vinobraní nesmí chybět vinaři. Letos to pořadatelé vymysleli tak, že se připravili i na případný déšť a plochu před kulturním domem i parkoviště opatřili velkokapacitními stany, kde našli své zázemí právě vinaři. Lidé tak měli možnost na jednom místě ochutnat nejen vína, ale i burčáky hlohoveckých vinařů. Tak máme samozřejmě tradiční podzimní lákadlo burčák, má každý, pokud jsem se díval, tak většina nachystala něco z bílých odrůd. No a jinak máme průřez naším vinným sortimentem, čili 8 prodejců jako zástupci našeho spolku a každý si připravil většinou kolem 10 až 12 vzorků vína. A jak vidíte letošní úrodu? Letošní úroda vypadá, že bude kvalitní, ale měli jsme tady kroupy, což dohromady s poměrně studeným jarem nám pravděpodobně založilo na nižší úrodu. Zatím vypadá ten výnos, že je o takových 30 až 40% nižší než loni. Co byste teď potřebovali, aby ta úroda byla perfektní? Potřebovali bychom, aby nesežrali špačci a potřebovali bychom ještě tak 2 až 3 sluné týdny, pokud možno už s minimem srážek, a myslím si, že za tu dobu už to nějak dobojujeme. Budeme vinařům moc držet pěsti, abychom si poté všichni mohli pochutnat na ročníku 2023. Ale nyní zpátky k programu, který předčil všechna očekávání. Po folklorním pásmu jako první vystoupilo duo Yamaha. Hudební skupina ve složení otec a syn Alfons a Marian Kotvanovci má na svém kontě 3 zlaté a 3 platinové desky za prodej hudebních nosičů a další ocenění v anketě Zlatý šlágr. Hrají pro všechny generace a všude tam, kde je potřeba hudba a zábava. A že to opravdu umí rozparádit. Láska mám, děra, jak já milujem, jak já zde zhošňujem. Pěsmi mě nevíš, chlebo mám vypítej, jak si kacové je. Vůbec nechci, že já Vy jste to dneska parádně rozproudili tady na pódiu, takže jak se vám dneska zpívalo a hrálo v Hlohovci? Výborně, cestou sem jsme mali trošku obavy, jak nám vyjde počasí. Dopadlo to úplně super, chceme se poděkovat samozřejmě pánovi starostovi, že nás pozval na tento 17. úžasný ročník. Velmi si pochvalujeme, lebo jsme okoštovali jemně aj burčák, okoštovali jsme jemně aj vínečko a okoštovali jsme jemně aj tu, ne jemně, ale naplno tu atmosféru, která tu byla perfektná a my jsme si to užívali a myslím si, že taký prierez toho repertoáru od ľudovej cestu moderní muziku, kterou naši diváci poznají z televízie, tak to jsme jim tu dali a následně to ocenili, tak jsme jim dali aj nějaký ten prídavek. Cítili jsme se tu jak doma, super. Úplně, lebo je to pár kilometrů od domu, takže jsme tu jak doma. Červené vínečko, jak nevíš já, gálečko moja, šidíš mě. Červené vínečko, jak nevíš já, gálečko moja, šidíš mě. Nádherná pochvala pro hlohovecké vinaře za jejich vynikající vína a nejen vystupující duo Yamaha si vína pochvalovali, ale i návštěvníci. Odkud jste přijeli? Z Ústí nad Labem. Jak vás to napadlo, jako vzít si stejný kostým, nebo koho vlastně představujete? My jsme Barbie. Hi. Byli jsme z Hradce Králové a z Prahy. Jak jste se dozvěděli o akci? My sem už jezdíme několik let, takže jsme téměř domácí. A já se zeptám, jak vám chutnají letošní burčák? Je vynikající, je sladký, je perfektní. Odkud jste přijeli? Z Brna. Jak jste se dozvěděli o vinobraní v Hlohovci? Bylo to na Facebooku, v Událostech. Co vás nejvíce na takovýchto akcích láká? Tak celý to společenství, ochutnávky, atmosféra, hudba. Tak my už sem jezdíme několik let,
protože jsme jezdili do Valtic a tam bylo zrušené, tak jsme jeli sem a od té doby už jezdíme sem. Co říkáte na letošní burčák? No, výborný, výborný burčáček letos. Já sem jezdím pravidelně, takže o akci už víme dávno. Sotva vyjede termín, takže víme o něm. Co vás nejvíc na vinobraní v Lovci láká? Dobrá parta lidí, dobré víno, dobré jídlo a dobrá zábava, to je jasné. Vy pokud jste z Valach, tak předpokládám, že úplně na víno nejste, ale co říkáte na lohovecká vína? Zatím jsem měl tu čest ochutnat těch vín, asi 3 nebo 4 vzorky a za mě naprosto vynikající Bischoff Art, vynikající vínečko. Avšak vínům je třeba i něco k zakousnutí. A tak, než se připraví další kapela, a to The People, je třeba se zajít posilnit třeba grilovaným saletem, klobáskami, staročeskými brambory, pizzou, burgery či tortilou. Prostě nabídka jídel na hlohoveckém vinobraní byla opravdu pestrá. Pořadatelé nezapomněli ani na děti a nechali jim za kulturákem postavit Luna Park. Ruské kolo, řetízkové kolotoče, anebo... Jste si například mohli vyzkoušet, jakou máte sílu. 587, tak to jsem teda pěkný killer. Ale rychle k pódiu. Když to rozpálí The People, tak to je opravdu nářez. Obrovský příval energie, tak to je 13 hudebníků, kterých je plné pódium, ale nejen pódium. Určitě jich byl plný Hlohovec. Jak si vystoupení užili zpěváci Libor Macháček a Lucie Nováková? Lidi se zapojili od první písničky a to je vždycky pro nás úplně nejlepší ve chvíli, kdy prostě fungujeme s těma lidma. Já se omlouvám, já trošku nemám hlas, protože jsem tam nechal fakt všechno, i hlas a pro ty lidi prostě to dělat jako je boží a jsme rádi, že lidi chodí na koncerty, že je to baví a myslím si, že o tom to celý je se bavit. My máme několik druhů repertoáru, řekla bych, že vlastně asi 3, že? 3. A vlastně tady tento rokový, tak ten asi hrajem nejradši, teda minimálně já. A jako rozhoduje o tom pan kapelník, no. My mu do toho trošku se snažíme kecat, ale on nás moc neposlouchá, takže... Jo. Ale občas poslouchá, hlavně jestli teďka poslouchá, tak mu chceme říct, že ho máme rádi. Ano, je to nejlepší, je pan nejlepší kapelník, který jsme kdy v životě měli. Největším tahákem večerního programu byla kapela No Name a pod pódiem už to pomalu začíná houstnout. Došli jsme tak, aby jsme to zvládli tady stát a aby jsme mohli být v první řadě. Děkujem. Dobrý den, můžeme se zeptat, jak se těšíte na No Name? No úžasně, já je miluju, takže se těším moc. Držíte si teď místo v první řadě? Ano, určitě. Jsme největší faninky. největší faninky. Dobrý den, prosím vás, můžeme se zeptat, jak se těšíte na No Name? Jo, těšíme se, my jsme přijeli až z Opavy. Přímo na No Name? Ne, to ne, my jsme přijeli dneska stříhat na Vinici a No Name je taková pěkná tečka. Povedz mi len,
Tato slovenská poproková skupina byla založena v roce 1996 v Košicích, to znamená, že letos oslavila již své 27. narozeniny a nám se podařilo získat exkluzivní rozhovor se zpěvákem Igorem Týmko ještě před koncertem, abychom se jí zeptali, jak se těší na hlohovecké publikum. Určitě se těšíme, už jen kvůli tomu, že netrafili ten správný Hlohovec, ne ten slovenský, kde jsme si mysleli, že hráme, ale ten na Morave. Takže těšíme se, a nikdy jsme tu nehrali a máme tu kamarátov. Radovan Král a jeho manželka Petra Králová, elitní herci český, ktorí sú domáci tam v Zlínskom divadle, tak mi povedali, táto obec má za sebou toľko tu grofy, lichtenštajnštíči, aký proste prišli Chorváti, veci, Srbi, preto tu má každý na koncovku íč, všetko nám vysýpali, ešte aj víno je tu od roda Chorvát, tak som nabombený informáciami, že mám pocit, že sme tu hrali stokrát. Mohu sa zeptat, aké ste pro dnešní večer pripravili repertoár? Štandardne na tejto otázky odpovedáme, že zahráme najlepšie, čo doma máme. A komu ani toto nestačilo, tak po no-namech přišla ještě kapela Tři sestry Revival. No nasadili si laťku hodně vysoko hlohovečtí a to příští rok hlohovecké vinobraní dosáhne plnoletosti. Tak co je v plánu? Depešáky určitě, bylo by to krásné, na to asi nemáme, ale možná Depeši Mode Revival byl úžasný. Vím, že jak existuje, uvidíme. No, co mě zaujalo, tak Kolárovci, zkusím oslovit, uvidíme. No. Thank you.